Hodonín hostil mistrovství České republiky v ženském futsale. Do turnaje zasáhl i domácí oddíl. Malí uherskobrodští fotbalisté ovládli kvalifikační kolo Junior Cupu a postupují do celostátního finále. Atraktivní závody kol BMX v Napajedlích. Na startu se představily tuzemské špičky. Taková je ochutnávka z dnešního sportovního magazínu. Vítejte! 10 nejlepších ženských futsalových týmů se o víkendu představilo v hodonínské hale Teza. Slovácké město hostilo mistrovství České republiky. Do elitního turnaje se zapojili i domácí fotbalistky druholigového Nesitu. Fotbalistky Nesitu doplněné o oporu divizní hmutěnic Sabinu Pavkovou se na závěrečný turnaj kvalifikovali díky výsledkům v krajském přeboru žen Jižní Moravy. S výměnou velkého hřiště za malé futsalové se poprali na výbornou. V pětičlenné skupině obsadili druhé místo za suverénními nástěnkami Brno. 14 dní jsme teď trénovali skoro každý den tady futsalové tréninky. Nějaká ta rekonvalescence tam byla, ale bylo to asi málo. No. Potřebovali bychom se tak víc spolu. Fotbalistky Nesitu, které ve futsalové soutěži hájí barvy hodonínské Dukly, překvapivě ovládly základní skupinu B, když za sebou nechali Ostravu, favorizovanou Českou Lípu, Vysočany i Jindřichův Hradec. Klíčové duely ale přišly v neděli a hodonínská děvčata znovu ztroskotala na brněnských nástěnkách. Po těsné porážce 0-1 si tak zahrála pouze o 5. až 8. místo. Pořádající tým nakonec skončil 7., když v posledním utkání zdolal Sokol Vysočany v penaltovém rozstřelu. Nejsme zvyklé vlastně na ten malý fotbal. Jsme zvyklé na veliké hřiště, hodně špatně se tam přechází, ale včera jsme tam odehráli hodně zápasů vlastně po sobě, že jsme nevypadávali z tempa, dneska už únava byla vidět. Mistrovský titul si ze Slovácka odvezl tým z Vysočan, jehož dres oblékali i fotbalové reprezentantky Petra Divišová s Terezou Kožárovou. Favorit v dramatickém finále zdolal Českou Lípu až po penaltách, když zápas v základní hrací době skončil remízou 2-2. Třetí skončil po strach domácích nástěnky Brno. Úroveň republikového mistrovství ve futsale žen ho potěšila. Umístění domácího týmu už šéf pořádající Dukly Hodonín Jan Lahvička mladší přijímal z rozpaky. Slovácký celek ovládl základní skupinu, nakonec ale skončil až 7. Co znamená pro Duklu Hodonín pořádání takového šampionátu? No, pro nás je to určitě velká podsta, že nám vůbec bylo přiděleno pořadatelství mistrovství republiky ve futsalu. Jsme rádi, že nám komise futsalu umožnila tu vlastně příležitost zorganizovat a myslím si, že se nám to i celé vydařilo v rámci toho pořadatelství, že jsme zabezpečili všechno, co jsme měli a i z úst těch funkcionářů i hráček se zaznívala většinou velká spokojenost. Jak hodnotíte úroveň jednotlivých týmů zápasů? Čekal jsem, že ta úroveň bude možná malinko nižší. Překvapilo mě, že některé nebo rozdíly v té kvalitě některých týmů, že je tady jeden úplně super tým, a který prostě nikdo nemá a velice těžko se s nimi hraje. Říkám, úroveň je hodně dobrá, myslím si, že ženský futsal v České republice je na tom dobře. Právě, jak jste se připravoval s Duklou? Jste to fotbalistky Nesitu Hodonín? Ano, měli jsme trošku problémy s tím, že jsme čekali, než jim skončí sezóna a jestli budou postupovat do vyšší soutěže, čekali jsme na to rozhodnutí. Nakonec jsme udělali asi 6 tréninků ještě v posledních 2 týdnech, na které se hráčky teda většinou dostavili a přistoupili k tomu poctivě, ale ten čas je docela krátký. Takže většina týmu tvoří fotbalistky především? Ano, jako drtivá většina. To stejně jako v mužském futsalu, 90% těch hráčů jsou zároveň fotbalisti a myslím si, že u těch žen je to úplně komplet, na tom jsou všichni 100% jako fotbalistky. Pořádající Dukla, 7. místo, spokojenost nebo se čekal po tém prvním dnu víc? Před turnajem, kdyby mi někdo řekl, že budeme 7., byl bych rád. Z 10 týmů to zase není tak špatné, celé republiky, těch nejlepších. Ale když jsme vyhráli vlastně sobotní skupinu a byli jsme v celkem dobře naladění, ten tým šlapal. Nevím, co se stalo, dneska už to bylo dost horší. Sahali jsme po 4. místu, místo toho teď jsme horko těžko uhráli na penalti 7. místo. Postup do finálového turnaje E.ON Junior Cupu, tedy fotbalistů do 10 let, si z kvalifikačního kola ve Starém Městě vykopali naděje z Uherského Brodu a Slavkova. V souboji s Hochy si ale výborně vedla i děvčata prvního FC Slovácka. Jejich snažení skončilo těsně před branami finále. S ohledem na nepočetnou konkurenci se fotbalistky Slovácka z Hochy pravidelně střetávají v mistrovských soutěžích a tak jejich start na jinak čistě chlapeckém turnaji nebyl nic neobvyklého.
Turnaj EON Junior Cup máme hrozně rádi. Bývá to každoročně naše poslední akce v sezóně a těšíme se na něj vždycky. K velkým nadějím trenéra Novosada patří třeba Nikola Chromečková z Dolních Bojanovic. Fotbalu se věnuje téměř každou volnou chvíli. Vždyť hraje nejen za Slovácko, ale taky v dresu Hodonína. My sourozenci hráli fotbal, no tak a potom můj brácha trénoval, no tak on se mě zeptal, jestli nechci jít zkusit trénink, no tak já jsem řekla, že jo. Fotbalistka na trávníku i mimo něj, zatímco její vrstevnice dávají přednost hudebním kanálům, ona v televizi sleduje evropský šampionát ve Francii. Sleduju to až na těch našich Čechů, kteří nás tento rok jaksi moc nepřekvapili. Za to děvčata Slovácka na turnaji ve Starém Městě překvapila kdekoho. Vždyť v čistě chlapecké konkurenci ztroskotala až v semifinále na kopačkách hochů z Uherského Brodu, navíc až po penaltovém rozstřelu. Mladí Broďané si navíc ve finále poradili s celkem Slavkova. Oba finalisté si zajistili postup do závěrečné fáze poháru. Ten vyvrcholí po prázdninách v Roudném u Českých Budějovic. Hodonín hostil mistrovství České republiky v ženském futsale. Do turnaje zasáhl i domácí oddíl. Malí uherskobrodští fotbalisté ovládli kvalifikační kolo Junior Cupu a postupují do celostátního finále. Atraktivní závody kol BMX v Napajedlích. Na startu se představily tuzemské špičky. Jednou budou možná zachraňovat lidské životy a majetky. Zatím ale mladí hasiči bojují o místo s plameny, hlavně mezi sebou. Kategorie starších žáků dobrovolných hasičů se o víkendu v krajském kole soutěže Plamen utkala v Kyjově. Vítěz si vedle poháru zajistil postup do celostátního finále. Fotbalová sezóna sice skončila, na trávník ale nastoupily trochu jiné týmy. Chrániče nahradili helmy, kopací míč, pak hadice a další požární výbava. O titul nejšikovnějších hasičů Jihomoravského kraje se v žákovské kategorii utkalo 7 oddílů. Z každého okresu jeden. Hodonínsko reprezentoval Mistřín. Klub díky svým rychlým nohám táhne 15-letý Vojtěch Herman. Požárnímu sportu se věnuje od mateřské školy. Přípravu s kamarády pojali zodpovědně. Poslední 14 dní jsme přidali pár tréninků na výjezd do týdne, takže asi tak. A co jsou teda vaše slabiny? No, letos to bude asi štafeta požárních dvojic. Achillova pata mistřínského oddílu se projevila. Páté místo z této disciplíny rozhodně nepředstavovalo povedený úvod. Pak už ale tyto děti přidávaly jen medailová umístění. Z týmové štafety na 4x60 metrů to například bylo druhé místo. Rychlost, hbitost a týmového ducha účastníků prověřilo celkem 6 disciplín. Jednu dělali již ráno, to bylo závod požárnické všestrannosti, což je něco jakoby braný závod, to se běží v lese a ostatních 5 disciplín se koná tady na stadionu. Navzdory mohutnému skandování rodinných příslušníků se mladí Mistříňané na celorepublikové finále jen těsně nepodívají. Skončili druzí se suverénním Bořitovem z Blanenska. I tak okres Hodonín, který eviduje 3,5 tisíce dobrovolných hasičů v 63 sborech, skvěle reprezentovali. Příznivci adrenalinových závodů na kolech BMX se o víkendu setkali v Napajedlích. V tamním skateparku si pro vítězství duel Krištof odehnal z Valašských Klobouk, který si vyšlápl i na největší hvězdu závodů, loňského vícemistra republiky na minirampě Jana Hanzlíka ze Zádveřic. Jmenovec známého hokejisty brněnské Komety se svým kolem objel skoro celou zeměkouli. Jan Hanzlík je pravidelným účastníkem světových pohárů. Startuje na desítkách exibičních vystoupení ročně. Myslím si, že to bude super. Sjelo se rozhodně víc lidí než minulý rok. A bude tady super atmosféra. Tento rok se nám podařilo přilákat jezdce, které jsou vlastně na republikové úrovni, takže si myslím, že bude se na co dívat. Hanzlíkův start v Napajedlích byl pro tamní příznivce extrémního sportu svátkem a známý jezdec jim nezůstal nic dlužen. Ve svém repertoáru má celou řadu technicky hodně náročných prvků. Tak nějaké double tail whipy, flary, to je vlastně backflip 180, jakože se otočím hlavou a ještě o 180 stupňů vlastně tělem, takže
Uvidíme, no, jak to dopadne. V nedělních závodech se představili 20 jezdců z celé republiky a jeden z nich možná trochu překvapivě Hanzlíka překonal. Závody ovládl 15-letý Krištof Odehnal z Valašských Klobouk. Loňský vicemistr republiky na minirampě se tak musel spokojit s druhým místem. Ukázky letecké techniky, modelářů nebo třeba vystoupení známého leteckého akrobata Martina Šonky. To všechno zažijí návštěvníci areálu slováckého aeroklubu Kunovice na tradiční akci Odlétáme na prázdniny. Uskuteční se poslední červnovou sobotu od 11 hodin. Dvěma domácími zápasy se Svinovem a Starou Vsí nad Ondřejnicí zakončili letošní sezónu národní házenkáři Veselí nad Moravou. I přes rozpačité jarní výkony a bez řady opor chtěli před vlastním publikem uhájit třetí místo v tabulce. Ukončit sezónu na bronzové příčce by s ohledem na zranění, která se týmu na jaře lepí na paty, byl jistě dobrý výsledek. K jeho naplnění ale Veselané potřebovali zvítězit v obou víkendových zápasech a tento předpoklad naplnili jen z poloviny. Sezona moc se nám nevyvedla. Je pravda, že v nás poznamenalo zranění v konci sezóny a už se to nakonec látalo. Na druhou stranu v té sezóně, v té sestavě, jak se dohráváme, na druhou stranu je to dobrý konec sezóny, jo, jsou ty výkony adekvátní. V sobotu odpoledne se oslabený slovácký celek statečně rval s favorizovaným Svinovem. Domácím sice utekl začátek a po celý zápas tak jen doháněli manko, i tak sahali po bodu. Hosté ale v hektickém závěru těsný náskok 16-15 uhájili. V neděli to byly naopak Veselané, kteří si hned z kraje utkání vypracovali několika brankový náskok. Na povedeném závěru měl podíl i náhradní brankář Lukáš Soukup, který zasáhl do druhé půle. V mistrovském utkání se objevil po dlouhých 16 letech. Ani mě moc nepřimlouvali, ale vrátil jsem se po 16 letech zpátky, takže taková výpomoc, mají dlouho jednoho brankáře a tak jsem se rozhodl, že jim trochu vypomůžu. Jihomoravané nakonec v posledním utkání sezóny zvítězili 25-21. Na bronzovou pozici ale ve druhé lize nedosáhli, když je kvůli odpočtu jednoho bodu za malý počet mládežnických týmů skončili čtvrtí. Dračí lodě v Ostrožské Nové Vsi po deváté. Tamní jezera po roce znovu hostila závody neobvyklých plavidel. Na startu se po dvouleté přestávce objevila i posádka sedmé velmoci, složená ze sportovců, umělců a novinářů. Nechyběli ani kolegové z naší televize. Do 12,5 metru dlouhé lodi tentokrát usedlo hned několik nováčků. Jedním z nich byl i ředitel televize TVS Jan Dudek. Bylo to výborné. Jel jsem s Maruškou ze Zlínského divadla, což je krásná společnost. Nevím, jestli jsme patřili k těm nejlepším na lodi, ale zážitek pěkný. Tempo 20členné posádky zpravidla určuje bubeník, sedící hned za dračí hlavou. Tuto klíčovou pozici si tradičně přisvojil sportovní redaktor TVS Vojtěch Johaník. Zatím vždycky ředitel Honza Dudek určoval tempo mě v té redakci. A tentokrát je to obráceně a musí poslouchat on mě. Skvělá věc. Na účastníky hlavního závodu čekala 200-metrová trať. Vzdálenost na první pohled příjemně krátká, která ale i tak dala některým pořádně zabrat. Těch 200 metrů bohatě stačí při té rychlosti bubnování. Sedmá velmoc v závodech smíšených posádek vybojovala ve své rozplavbě třetí místo. Vítězství si dle očekávání na Slovensko odvezla dračí Legia z Trenčína. Dnešní dávku sportu jsme tímto vyčerpali. Za celý štáb TVS děkuji za pozornost a těším se na viděnou zase příště.